Čusi, já jsem... Co to bylo? To nebolo plánované. Ja som zýval a zrazu to zo mňa vyšlo, že... Čo si tam som došiel, máme další mapu s názvem Dimension Jumper 2. A kde som dneska banán. Ahoj. Cvaj. A o čem to vlastně ta mapa je to vlastně o tom, že dostaneme takové lahvičky a budeme vlastně se přepínávat mezi dvěma dimenzema. No. Je to vlastně taková puzzle mapa v uvozovkách vlastně, no. A vlastně dvě dimenze bude vlastně jakoby nebe a peklo, což bude takový docela zajímavý, jsem docela hodně zvědavej. Ale tady takový jiný resource pack, koukejte na to sklo. To je sklo, jo, by the way. Dancing. A hlavně je dobrý, že neničit bloky, tak... Stop cheating! Počkej, odkiaľ sú tie postavičky? Ja neviem, podľa toho z Mária. No toto neviem. Hej. A neviem, sorry. A z Bananalandu. Z Bananalandu. Tak, co tady máme? One goal, finish the map. One rule, don't break or place blocks. No tak to víme, že jo? No. By Bigre. Dobre, Bigre. To je pri každej mape rovnaké. Bigre, ano, Bigre. Don't forget, to máme, tak kraviny jasný. No tak asi môžem. Kraviny jasný. O! To čo to je? Ty torčky, som nejaký... What? Nejaké retardované, podri sa. Mám sebe torčku, kámo, jo? Mám ju v hlave. A čo je tu? Ok, co tady mám? Fill the right block by pushing the button. Čo? Jaj? The right blocks in front of you are... What? Či... Počkej, to čo? Aha. Jo, jasně, aby jsme to takhle udělali jako přímo do toho. Ještě. Tak. Puzzle! Dobrý! Puzzle 1! Puzzle! Nice, krásně. Wow, futekeru. Čo je tam napísané? Já se tam bojím vstúpiť. To černý, kámo, to černý. Tu. A tam vidím bělé. Světlo, aha. Taky najednou, světlo. Počkej, co tady je? This lever is connected to the fast clock. It could cause some luck, but don't worry, luck only appears when there is a player in this room. The lamp must always be powered. For any problem, reset the lever. Počkej, to čo to bolo? Ty keď si to zasvie... What? Čo mám robiť? Nevím, co je tady? Begin, continue. Okej, kde seš? Kde som? To je asi... Nebo? Máš taky věci? Mám 2 potion of harming. A bottle of enchanting. A to nemám, já mám... Food. Tady, a bottle of experience. Danke schon. To je pre mňa. Čemu je ten harming? Toto je use the potion of harming to return to the main room, aha, dobře, že jako evidentně jsem, že tady budeme asi odezdát ty úkoly, nebo já nevím. Pak... ten koláč, kámo. Ten party koláč, to je dobré. A lentilky tam jsou na něm. A co tady máme? Take a battle of experience, use to teleport to another dimension. Switching between dimensions in the key to solve the puzzles. There are two dimensions, heaven and hell, jak jsem říkal, prostě peklo a nebe a báře. Počkej, tak vypít. Teraz to nemám akože... Rychle, dej to. A tu nás se už dá pohnuť z města a tu nám by se mal... A ne, tady už můžem, tím pádem. Tu nám se dá, hej. To je peklo, že jo? To je... To je awesome. Wow. To je nether, že jo? To je nether, kámo, ale to je luxusný. To je strašidelné, poj. Jo, no. Tak počkej, tak přepneme se. Hej, už můžeme jít, přepni se. To čo je? Vidíš ty šipky? What? To čo je, jo? Evidentně si se máš postavit, počkej. Jo, postav se tam na to. To je hustý, kámo. To je hodně dobře udělaný. Jasné. To je... Takže zase se přepni. Jo, a seš vevnitř. To je sila, to je... A zase se přepni a seš tam dole. To je luxusní, víš co, přepnit, no, to je nice. To je sila, já vůbec... Ty kráso! A ještě se přepnem. Oh! Hej, nahoru, pojď. Páne, to nestěl sledovat normálně. Já taky ne. Ty kráso. Teraz kam? Sem? To co je? Jaký speed. Tady dostaneš speed a to the tower, to the cathedral, last part. A tam je temple. Tak asi to the tower. Pojď na tower. To fakt luxusně udělaný, tyjo. Ale ty stromy blíkají některé, to je síle. To se mi líbí. A pozor, máte tady nějaký, počkat. Co je tu? There is maybe something behind this tower. Takže hop. Ne. Já se schválně v té druhé dimenzi, že jo. Oh, pojď sem. Pojď, no. Tu je save? No, dej si save tady. Battle enchant si dáme. A co tam je? Aha, tu ne, on ne. Aha, tu je jump boost. Try to reach the roof of this tower to switch in the air. Aha. Se zabil. Taky. Vůd, a teraz čo? No, měli jsme si tam dát ten save a on tam evidentně nefungoval, takže musíme plus, minus znova. Aha, funguje, funguje, funguje. Já jsem klikal to tlačítko, já jsem tu. Já musím taky znova, počkej. Jsem tu. To je dobře, ty jsi docela dobrý takhle. Dobrá, my potřebujeme jump boost. Tak, taky. A to ako to, kde mám skočit? Hop, takhle. Ale kde? Ty kráso. Ale to ako? It's impossible to reach the roof of this tower in hell. Aha, no. Já už padám, kámo. Pád, vážně. Já jdu zpátky, dám potion of harming. Počkaj, a keby sa... No mi to nic neudělalo. Pad. Já jsem se hodil do té druhé dimenzie. Já spadnu, já potřebuju. Nič to není asi. Takže jdu se zpátky, šup. Dobre, nechápem na čo to bolo, dobré. Taky nevím. Tak, tohoto si dám a do té druhé dimenze, tady si hodím teda ten... Tohoto, schválně já zkusím zase do té... Jo, jasně, já už to chápu, kámo. Čo? Ty musíš sebrat ten rychle do té druhé dimenze, do té... No, mám jsem tam byl. Už vím, jak to udělat, hele. Pojď do té andělský dimenze. No, jsem tam. Tak, jsem tady už kousek od tebe, jestli tady seš, já tě nevidím. Já jsem hore a už jsem dole. Dobře, dobře. Já si tady vezmu ty enchant bottly. Tak, pojď sem. Vlez do tý zase pekelný. A teďko, rychle si musíš vzít tenhle ten jump boost. A tady to vidíš, you can switch in the air. Vezmeš si jump boost, vyskočíš a rychle si přepneš, protože tam to jde jakoby v té andělské do toho zajít, že jo? Žagle a vyskočíš. Jsem tam. Já tam nejsem. Já jsem úplně až nahoře, jo, a nevím, jestli mám být jakoby v té ďábelský. A fuck. Fuck! Ne! Já jsem kokos. Já nevím, kam jsem mal jít. Já jsem kokos, fakt že jo? Ne, já umírám. Umírám ještě, no tak super, vyspaven. Tak, musím zpátky, já jsem to podělal, protože jsem byl na nějaký věci, nevím na čem jsem to byl. A to ako jsi se tam dostal? No musíš vyskočit, hele, dej si to na sebe a rychle vyskoč a přepni se. Máš to? What? A to tam jsou nějaké dvere, alebo čo tam je? No ne, ty se přepneš a jakoby prostě až úplně nahoru musíš vyletět. Úplně až nahoru. Je úplně hore. Počkej, tak si zaberem toto. Mám to. Čekám tu na tebe. No, že... Ne. Nebo se když tak nový můžeš portnout. Ne, ale už vím, já to zkusím ještě raz, ak to nepojde, tak... Ježiš, já jsem kokos zase. Co jsi zase podělal? No jsem hore a to... What? Jde? Už jsi úplně nahoře? No. Tak počkej chvilku na mě, já jsem se zhebnul, protože jsem tady udělal jednu krabinu. Je to mám být při těchto lampách? Či čo to je, to světiace? No, tam na to nechoď, prosím tě. Pojď tady dolů. Sem pojď. A přepni se. A teď nevím, co bychom tady popravdě měli dělat. Já máme být nahoře, nevím proč. Jo, dovnitř, pojď tady doprostřed pojď a přepni se. Oh, jaj! Dobře. Vůd. No tak to bude ještě zajímavý teda popravdě. To by se rád zložit toho už teraz. Už a to je dobrý začátek, ty. Tak, jsem nahoře. No, skoro to vyšlo. O, mám to! Nice, jsem tam. Nesmíš být přímo uprostřed, ale prostě buď při okraji. A, dobré. Jsem, no, pojď dolů. A to je rebríček. O, a vypadá to zajímavě, tyjo. Děkuju. Ten jsou spek, kámo. To jsou nějaké dva bloky. A tam je páčka. Se přepnu schválně. Jo, jasně, parkour. Já jsem to... Počkej, co jsem spravil? Kámo, čo mám dělat? Páčka, jo. No, já jsem tam něco zapol. Aha, jo. Tam je fence. Tam je parkour, kámo, to bude zajímavý ještě. A koukám, že tady je ledr nějaký, takže já jdu hezky nahoru. Co mám tady? Jo, jasně. My tím prostředkem musíme potom slézt dolů, protože budeme mít potom parkour, kámo, vidíš to? Takže my musíme najít nějaký páčky, aby se nám to tam jakoby udělalo. No, to je jasné, teda. No. Tak, teď jsem teda v té ďábelské dimenzi, co je tady? To jsou tlačítka nějaké tři. To je to samý. Kde? V té ďábelské dimenzi. Kde? A to je co? To je děra. No nechápem. Tu jsou, aha, to jsou tlačítka. Jaj, počkej. To je láva, že jo? Co, máš tam něco? Nie. To je divné, no nevím, čo ďalej. Co tam jako uděláme, to? Ukaž to. A pozdravuj brata. Ahoj, Maťo. Tak, počkat, otevřem to. Tam je... Já už asi vím. A tu hore, to nič není? Já už asi vím. Je tam něco, nebo ne? Počkat. Já už asi vím. Zkusím to teda. Jako nevím, jestli to je přímo ono, nebo ne. Ale... Tím, že jsi tam otevřel ten... Jo, no, je fuck! Čo se malo stát jakože teraz? Počkej, já jsem na tebe portnu, protože já jsem koukal, že portování jako je možný, že jako portovat se můžeme. Prosím tě. Nechápem. Vlezu nahoru. A tam vlastně, když přijdeš do té pekelné dimenze, tak jak máš tady tohleto tu kravinu. Ne! Sakra! To jsem zase nechtěl, blbnu zase, jo. Takže když skočíš na ten plot, tak čo? Tak teďko dej tu pekelnou. A čo se stane? Pekelnou a měl bys mít pod sebou. A mám! Mám pod sebou, ale je tu láva. Co teď, že jo? No právě potřebujeme se nějak dostat do lůště. A čo, počkej, teraz keď sa hodím nazpäť, tak čo se stane? No tak tam nic zatím není, že jo? Shit! Mám 1,5 HP a som v diere. Nice! Ale čo, akože ďalej tu na nič sa nedá. Pekelná. Či? A môžeš ven. Nice. Ó, jasné. Dobrý, dali sme to. Aha, dobře. Takhle. O, dobré, easy. Jak? Aha, dobré. Haha. Hotovo. Jak jsi to... Ježišmarja, jak jsi to udělal se parkour, že jako já fakt ne. To nedávám. Teď si sám musíš prepínat mezi týma. Dobrý, mám to. Tak, co teďko? No, teraz čo? Takhle. Dneska jsem tu, aha. Jasné. Ježiš, to je kravina. Jasné. Počkej. A, mám to? Kde seš? Ukaž to? Tuna. Dobrý, mám to. A to je hustě udělaný tohle, že mi se takhle přepínáš to. To se mi fakt strašně líbí. To je super, fakt, no. Jaj, to můžeš takhle obejít, to nemusíš ani přecházet. Fakt, já jsem to precházel. Teraz čo? Ne, tak musíš. Ne, nemusíš? Jo, musíš, protože musíš být na tom. Tady máš ten anvil. Sakra. Banánko, ty máš lepší parkour skill. Sakra! Kde byl ten blok? Jasně, už vím. Mám to! To je hustý, ale takový na parkour, tyjo. Nová dimenze parkouru. Oh my god, já jsem paučině, ty či kde to... Dobré. Počkat. Nevím, či jsme tu mali skočit. No. Furt jakože přemýšlím, no. Nevím, teraz... A není tam... jak se tam dostat, jo? Alebo takto, počkaj. Jak? Máš to? Ja takto. Jak? Ty sa iba hoď v tej, no, heaven dimenzii, tam kde je tá diera v tej onej, vieš. No jo? Tak tam sa hoď, tam sa prepni. Co to je za jakou zelenou? Prečo som zasa tu? Ha, voda. Super, poď do tý andělský. Nebo tady máš ten čudlík. No, ale to má portě naspäť. A jo? Ale nechápem, na čo to je dobré. Jasně. Ty musíš vyletět v těch slimeblokách úplně až nahoru a přepnout se. Aha. Jaj. Máš to. To je hustý prostě. Já nevím, jestli se strašně líbí takovýhle. To je sila. To je styl, fakt... To taky, keď robili tuto mapu, to by se mi nechcelo, vážně. Tak, co tady máme? Asi nic, takže jdeme do té druhé. Maze. What the fuck? Freaking maze. Teď můžeme furt chodit tudy, ale už ne. Už ne? Ne, tak jo, musíme tudy někde. Alebo víš ako, tak to prejdi sem a teraz sa tam hoď. No. Tak. Je! Nějaká diera. To má být čo, meso? Či čo to je, fuj? Nevím, popravdě. Ale teraz... Přepni se a pán může se... Ne. Jo, tady něco budeš mít, ne? Takže asi se přepni... A... What? Asi... Čo je toto? Ještě se přepni. Wow, vidíš to? To je hodně hustý. Teraz máme jít dolů. Zase dolů, asi? Jo. A máš tady nějaký čudlík. Activate Tower Shrine. Kde je jaký čudlík, čo? Schválně, jestli se něco stane tam u tebe, jo? Tower Shrine activated. A... Nevím, či se nic neděje, ne? To jsou, invisible bloky. Oh my... Activate Tower Shrine, what? Těch schodok si se tam objavil. Kam mám jít teraz? Počkej, co je toto? Tu je speed. Jak jsi tam dostal? Takhle, jasně. Do farm. Speed. No tak jdeme na farmu, pojď. Farmář. Kde je ta farma? Jsou tady ty skaly, nebo já nevím, co to je. Kde je ta farma? Tady už nějaký dost cestí, počkej. Tu do tower, tu do katedrálu, tu do temple. Co je tady? Tady farma, the farm. Aha, toto je farma, mi chceš povedať. Počkej, u té farmy jsme byli, ne? No, ale to jsme byli. Jo, jasně. V tom templi jsme nebyli. My musíme vždycky něco aktivovat v tom místě. My jsme tamhle to jsme aktivovali. No, to jsme aktivovali teda. A teraz do toho templu. Takže můžeme někam jinam. A tady máme teda možnost jít někam jinam. Počkej, co to tady teda máme. Tu do katedrálu, tu do tower, tu do temple. Tak půjdeme temple nebo katedrálu? Temple. Tak jdeme kem temple, dáme si speed. A jdeme! Nemáme na ten temple jít až jako naposled? Já nevím, či to máme jít naposledy, ale tak... Tady se není napsáno, počkej, co tady je napsáno? Use us. Detektor rail. K čemu? Tak se hoď do této... Aha, tu je parkour. Či čo to je? Já bych fakt řekl, jestli to nemáme použít až naposled, jako by tady. To je divné, to čo je toto? Ukaž to, já nevím, ale to jsi tam Maťo, ahoj. Ahoj Maťo. Kámo, pojď začít tu katedrálu, hele. Pojď na tu katedrálu, hele. Já bych to viděl spíš tu katedrálu nejdřív. Uvidíme, jak to bude. A fakt bych už jsi se hodil teraz. Zmizel a objavil se. To the farm. No, tak jdeme na tu katedrálu, hlavně mám ten spíš zase, že jo. Katedrála. Teď to hoří všude, to je apel luxusně udělaný, co. A čo to je skulí, to by mě zajímalo, co to je. To je podle mě... No, to taky nevím. To je podle mě, no, nevím. Netherwart. Netherwarty. Ne, ty jsou tady. O, nevím, to je obrovské. A ten normální ten Nether, ne? No, nevím. Je to možné. Ha, a speed. Oh. Nedostal jsem ho. Takže jo, ty detektor raily jsem si dal dovnitř. Tak. Aha, teraz jsem. To jsou nějaké hlavy. Co máš s těma hlavama? Steve. Hele, speed jsem si dal taky. Jdeme dál. To je normálně nějaký maze, wow. Sam. Sam. Tady máme co? Tower Shrine. Hele, Tower Shrine je jedna hotová. Jasně, my musíme aktivovat dvě Tower Shrine evidentně. Vidíš to tam? No, to je čo? Aha, tu je něco. A to vyzerá. Sem. To si aktivoval? Šup, šup, šup. Jednu jsme aktivovali. To je čo? Get me out of the cathedral. Co je tady ta druhá? Activate the temple. Temple Shrine. Jasně, takže musíme do templu. Měl si pravdu, banánko. Oh yeah. Měl si pravdu, jdeme teda do toho templu, šup, a přepneme se zase, ježišmarja, já už fakt nevím kudy. To jsou hrozný ty puzzle, vůbec nevíš. Kam. Počkej. Takový mindfuck prostě. A tu na tu můžeme. Tudy? Ne. Já už to budem... Sem? A tady? Ne. Tak to nebudem mať. Tady, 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 tady. Dobrý, jsem venku. Tak si pojď dát speed a jdeme teda na ten templ. Vrm, vrm, už mám speed, počkej. Takže evidentně musíme někoho dostat z té katedrály, jak už jsem evidentně asi zjistil, nevím. Uvidíme, co to bude. To uděláme tím, že prostě aktivujeme tu Tower Shrine, tu už jsme jich aktivovali, a ještě tu Temple Shrine musíme aktivovat. No ty krása, to je fakt hustý tohleto. Fakt hodně dobrá mapa, jo, propracovaná. Aha. Propracovaná, přepracovaná, napracovaná. Napracovaná. Popleskaná, na to jedno. Tak. Teraz keď jsme tu, tak teraz čo? Já už jsem teda tady, já už teda skáču, teda aspoň doufám. Ježišmarja. To keď se hodím, aha. Jo jasně, musíš jít sem. Se přepneš, přepni se. Tak, už jsi tady, jo. Aha, jaj, to čo? Oh my. Jasně. No. Já jsem si přepnul na tamto. Počkat, takže tudy? Aha, aha. Byla super, tak. Tady jak máš ještě ten power rail, takže musíš jakoby... Kde je ještě ten... Takhle, super, jasný. Kde je ta modrá blbost? Podle něj bychom se měli orientovat podle těch šípok. Kde se mám přepnout, jo? Počkej, tak já ji tam hodím. Já ji tam hodím, jo? Pod to. Tady. Hej, tam? Mhm. O. Tak těsně. Těsně. Fakt je to takový mindfuck, no. Tak. Musíme sem. Teďko musíš sem. Tuto. Kam jsi to dal? Nebo kam jsi to vlastně dával? Ty jsi to dal... Tady. A! Zle? Jo, musíme sem. Na ten druhý, počkej, já ten první zničím. I když nesmím teda nic zničit, ale já ho zničím. A na ten první, tak. Tak to asi nezničím, to bude půl hodina. No, takže nic. Tak, pojď teda zpátky, hop. Počkej, zpátky zase musím, ne. Co? Tak. Já jsem v té dimenzii, ty heaven. Na nějaké plošině. Počkej, ještě tak na mě, ha. Ještě tak vylez. Tak. No, zase ta plošina, tyjo. Takže... Takže prostě toto. Dobře. Ti řeknu přesně kam teda, jo? Zase máš skočit. No. Sem. Zkusíme. Oh, dobré. Máš? Já se to je portu. Mám. Jdeme? Já jdu zase dolů. Musíš... Sem? Máš to? Jo, je to tam. Tak a teďko tady ti zase řeknu. Hop. Tak a to musíš... Sem. A teďko okay. V tý, zase tý tmavý, nebo tý tmavý. Ty tmavý? Tady. A mělo by to být end. Ano. Že jdu za tebou, a to nemusím dělat taky jako po desátý. A tu je čo? Tu je save. Save tady máme, super. Chci a tu je něco. Explovací hláčky. Takže fire resistance, či čo to je? No, na 8 minut, což je dobře, evidentně budeme ukázat. To musím jít takto sem. Aha, no, tak to teda pomáhá, ta fire resistance. Trochu. Musíš nahoru pojď, vylez. Jsem hore. Ještě, skoro. Jasně, já už vím. Ty se musíš dostat dovnitř, do té koule. Do té gule? No. A to ako? No že prostě, ty budeš plavat, já už tam jsem v té kouli. Plav. A už to... Už jsem tam bola. Tak, activate Temple Shrine. Temple Shrine. Horíš prostě. Máme teda Temple Shrine, takže můžeme jít zpátky.